Jerry! A vy dva právě za těma! Tak je to opravdu velká vela, je to strhující podívaná. Je to opravdové finále této disciplíny. Opravdu ti nejlepší se probojovali. Až sem. Několik čtvrtých direktů už bylo k vidění. Teď už se mohou bojovníci vydat ze všech sil. Teď už se nemusí šetřit na dalšího soupeře. Rusija! Rusija! Ukrajina! Let's go support Russia and Ukraine! Bitvu mezi Ukrajinou a Ruskem! This is fight Ukraine versus Russia! Let's support teams of Ukraine and Russia! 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 Ukraina! Yes, yes! Come on, come on! This is final match between Ukraine and Russia. Tam je jednoduchá taky. Tlačíte, a pak jeden propustí dozadu, už ti projde. Stop on